one. Fight. Souboj Deptor versus Tike a první kolo druhého turnaje Asus NQL a Deptor jde do toho hned se vší parádou a potrestal tam Tikeho, který se skočil s brokovnicí a možná toho teď lituje, protože tento tah ho stál první frak a Deptor se tak ujal vedení. Za chvíli uvidíme souboj o červené brnění. Ten Deptor ovšem ale vynechá a Tike tak díky tomu může tento předmět získat a hned tam z pravé strany bude moct poslat raketu. Dobře uslyšel, kde se jeho soupeř nachází a okamžitě tak vyrovnává na 1-1 a má tak k dispozici i Megu. Tohle Deptora určitě nepotěší. Rakety tam kolem něj létají, stejně tak jako i Rail. Uvidíme, zdali tam zkusí ještě jít do nějaké silnější potyčky, ale bude se snažit vybojovat prostor u žlutého brnění. Tike ovšem tam střílí nepříjemně rakety a 34 hitpointů zůstalo Deptorovi, který se tak rychle doplňuje, sebral i červené brnění, ale ten souboj určitě nebyl čistý a Tike teď má šanci zaútočit, snaží se tam střílet rakety, ale je to hodně obtížné, protože se nachází dole u schodů, má už pouze 53 hitpointů a teď jsme viděli skvělý rail od Deptora, který tak vede 3-1 v čase 1.23, 1.24, 1.25. Sledujete stream Hitpoint TV u mikrofonu Ondřej Smogváča a přímý přenos prvního kola druhého turnaje Asus Národní Quake Ligy Deptor versus Tike na mapě Blood Run. Oba dva hráči si to opravdu nedarují a skvělá práce opět v podání Deptora, který tam dokázal ve výskoku dvěma raily usmrtit svého soupeře a vede už 4-1 a Tike tak začíná být celkem v problémech. Teď tam dostal Tike nepříjemný rail a teď jakákoliv rána pomalu z jakékoliv jeho zbraně může znamenat pro tohoto hráče smrt. Oproti tomu Tike, oproti tomu Deptor je na tom mnohem lépe, ale teď ta plazma tam pěkně prosvištěla a Tike opět dokázal Deptora nepříjemně zranit, ale nestačilo mu to a teď tam je skvělá raketa, která poslala Tikeho na onen svět. No a 6-1 na mapě Blood Run nevypadá pro Tikeho vůbec dobře. Jak jsem ji říkal, v prvním turnaji dokázal Tike se probojovat do druhého kola, takže určitě teď v případě, že by porazil Deptora, by měl velkou šanci na to dostat se potom do playoff a bojovat o ceny v hodnotě 30 tisíc, které věnovala společnost Asus. Ale na mapě Blood Run to teď vypadá, že Deptor určitě mu nedá nic zadarmo a i přesto, že se tolik nevěnuje duelu, je to spíš Team Deathmatch hráč, tak má opravdu Blood Run skvěle najetý a teď to bude asi další raketa. Tike tam ještě dokázal napálit na poslední chvíli raketu, takže oba dva hráči si teď připsali po fragu, no a Tike skóre 2-8 a uvidíme, jestli ho teď to červené brnění posune do situace, kdyby mohl ještě ten výsledek stáhnout, ne-li obrátit. Mega je ovšem ta tam, takže teď oba dva hráči nemají k dispozici žádný armor. Ale skvěle tam teď Tike dokázal překvapit Deptora, ten se ovšem zorientoval a z vrchního můstku si tam připsal devátý kill. Teď je k dispozici červené brnění. A Deptor k němu jde okamžitě dvěma rychlými raket jumpy, krásná práce a pohyb v podání tohoto hráče, který tak nedaroval Tikemu ani vteřinku a tento hráč se tak snaží u jumpadu číhat se svojí plazmou, bere lightning gun, který je určitě důležitý, zvláště ve spodních pasážích tady na středu mapy, teď se snaží ovšem spamovat plazmu směrem k červenému, ale teď už je to opět souboj v uličkách, uvidíme, kdo nakonec na to červené dokáže naskočit. Deptor se tam dobře umístil a díky rocket jumpu dokázal červené brnění získat. Mega za 5 vteřin a Tike zatím nezná recept na Deptora, který se zdá být opravdu ve skvělé formě a na mapě Blood Run předvádí krásnou práci. Jak co se týká poziční hry, tak hlavně střely railem mu vychází a Tike se tak musí ohánět a schovávat se po koutech, tak aby opravdu to skóre nenarostlo až na deklasující výsledek. Žluté brnění je na straně Tikeho. A tento zápas nám zatím na mapě Blood Run dokazuje, že jde asi o nejatraktivnější a nejvěrovanější duel v prvním kole druhého turnaje Asus NQL. Deptor ovšem začal opravdu z hurta a teď Tike si tam připravil pěkné rakety, ale teď už má opravdu hodně málo. Zkouší naslepo ten
Rail, který by mu možná zajistil slávu, ale 16 hitpointy toho asi moc neudělá. Snaží se tam střílet rakety, ale teď mu půjde Deptor do náruče a i přesto, že tam Tyke číhal s Railem, tak mu to bylo houby platné a teď už pouze s Gauntletem tam trošku strašil a uniká smrti. Vypadá to, že na Bloodrunu mu opravdu pšenka nepokvete. 5.16, 5.17 a Deptor stále žene Tykeho neúprosně a zdá se, že na první mapě to bude víceméně jednoznačné skóre a Deptor tak bude krůček od postupu do druhého kola. Deptor se neúčastnil prvního turnaje základní části, teď tam má Tyke trošku šance, protože ty rakety našly svůj cíl na schodech, ale Deptor se rychle zdekoval a dokázal opět se přemístit až k meze. Za 5 vteřin je tam červené brnění, ale Tyke se zdá, že vůbec tento předmět neřeší a snaží se zůstat naživu a schován díky žlutým brněním. Dokázal tam sebrat obě dvě, ale má pouze 55 hitpointů a Deptor se ho snaží obejít z druhé strany. Uvidíme, zdali se mu to podaří. Tyke se mezi ním stáhnul, teď tam kolem něj prosvištěl Rail. A Deptor si jde za svým. Vždycky tam vyprovodí svého soupeře jenom několika raketami a Railem a zažene ho tak zpátky do chodeb na první mapě Bloodrun. Teď tam ovšem pěkně dokázal Tyke zazlobit a možná si tímto vybojuje červené brnění, nebo minimálně svého soupeře nahituje tak, aby se musel stáhnout. Teď by to chtělo Rail, ale bohužel ten nemá Tyke k dispozici. Je vidět, že opravdu v Quake Life je důležité mít i velký arzenál. Teď skvělá práce u Megy a Tykeho, jedna z mála posledních šancí na to ještě Deptora trošku dostat pod tlak. Pěkný tam trefil tu raketu ve vzduchu, ale skvělý Rail, teď defenzivní v podání Deptora, dokázal opět stáhnout Tykeho a 12. frag z vrchu, tam Deptor unikl z 21 hitpointy. Teď nakonec Tyke dokázal ještě tu svoji damage z minulého souboje vyústit v 4. frag, ale 8 fragů za necelé 3 minuty na mapě Bloodrun, to už se zdá být opravdu nesplnitelný úkol. Každopádně Mega opět v rukou Tykeho, kterému se tam teď nepodařil ten rocket jump, jako bych tam viděl sebe. Teď tam vypadá, že Tyke dostane další šanci. Deptor zvolil nakonec Lightning Gun, vyžral tam ty dvacítky a skvěle teď Tyke dokázal ve výskoku na krátkou vzdálenost svého soupeře usmrtit a snaží se opravdu rozjezd strhující a stahující jízdu na mapě Bloodrun, kde je čas 7.51, 7.52. Vysledujete stream Hitpoint TV, doufám, že už technické problémy jsou ty tam a my si tak můžeme vychutnat souboj těchto dvou borců v prvním kole druhého turnaje základní části Asus NPL. Tyke se snaží připravit past, číhal tam s raketou na svého soupeře, ale ten se zdá, že nereaguje na tuto výzvu. Teď možná to Tyke mu vyjde ze spoda, ale Deptor chytře nešel do souboje a raději se přemístil ke žlutému brnění a teď výborně uniká a předvádí, jak se má hrát tak, aby nedošlo k nějaké zmínce. Teď tam ty rakety opravdu nadělali ovšem Deptorovi velké problémy a Tyke už určitě si věřil, že tím Railem může něco změnit a teď bohužel v tom souboji na ostří nože u žlutého brnění vyhrál Deptor a skóre 13-5 už asi jasně dokáže potvrdit výhru tohoto borce na první mapě. Tyke ten teď byl za sloupem, posílá tam nepříjemné rakety, ale Lightning Gun v panání Deptora byl opravdu chladnokrevný a teď tam ta střela Railem taky hodně pomohla. Další skvělý Rail, uvidíme, zdali se Deptorovi podaří připsat si hat-trick s tím Railem, ale teď tam měl co dělat, protože ta raketa ho zvedla hodně nahoru a díky 22 naštěstí tam tento hráč tak stále je naživu. Vyčkává tam teď, jakoby nehrál ani. Píše, že má telefon. To je opravdu hodně kuriozní, každopádně Deptor už si to může dovolit. Ví, že je rozhodnuto, 9 fragů už za necelých 15 vteřin jeho soupeř nastřílí a Deptor tak pouze se schovává a Tyke
Tak bohužel, nemá tu situaci vůbec jednoduchou. A už dohrává. A je konec. Na mapě Blood Run tedy Deptor poráží Tykeho 14-5 a nás bude čekat mapa číslo 2.